Právě vyrážíme do studia Cucumbers na Vráž a jedu tady s Jardou. A Jardo, já jsem se chtěl zeptat, ty jsi spolupracoval s někým známým nebo neznámým, respektive byli to tvoji kamarádi a děláš svoji desku, co na té desce tak bude a co od toho můžou fanoušci očekávat? Tak na té desce budou vlastně samý core verze, s jednou výjimkou, to víš, protože jsi ji napsal, že jo? Se jmenuje Přes čas a je to vlastně titulní písnička celý desky a ty cover verze jsou to písničky všech možných žánrů. Neříkám, že všech, ale je to hodně žánrově různorodý. A ty lidi, co jsi zmínil, jsou přizvaní kamarádi, spolumuzikanti, jestli to tak můžu říct, prostě s kterýma jsem někdy hrál, oni hráli se mnou. Asi takhle. A jak dlouho se ta deska točila? No, tak je to něco přes 3 roky hrubýho času, protože nebudem to dělat jako úplně nepřipravený rozhovor a víš o tom taky svoje, že tam byly prostě prodlevy. Něco způsobil koronavirus, něco porucha ve studiu, taky požár ve studiu. Já jsem taky byl 4 měsíce mimo, takže se nám to trošku protáhlo. Mělo to být k mýmu jubileu a vypadá to, že to zvládneme asi tak o rok později. Tak jo, super, děkujeme moc. Musím teda říct tadyhle fanouškům, že tohleto interview si o tom Jarda vůbec nevěděl. Já jsem si to na něj připravil. Za jízdy. Bylo to tajný a nepřipravený. Tak a tady máme Ivana Vokurku, zvukaře celého projektu a chtěl bych se zeptat, Ivane, jak se ti spolupracoval s Jardou na tomto projektu, na této desce? Ahoj. Takže, no, spolupracoval jsem i výborně, protože Jarda i Libor, teda vlastně to jsou jako hlavní autoři celých těch skladeb a celý tý kompletní práce, která tady vlastně byla, netrvala krátkou dobu, trvala dlouho, protože kluci jsou velice nároční a jsou teda fakt, jako jsem v nich poznal velký profesionály. Takže jako se mi opravdu s nima spolupracovalo nádherně. Byl jsem rád, že jim aspoň trošičku tahle ta malá aparatura, co tady vlastně je to vybavení, že jim stačilo k tomu, aby teda vlastně ze mě vyždímali úplně to, co chtěli. A doufám, že se jim taky spolupráce se mnou líbila a jako já teda pokládám teda jako za super muzikanty a přeji jim mnoho štěstí do další hudební práce a mnoho zdraví teda samozřejmě v dnešní době hlavně, ale fakt super. A jsem spokojený. Doufám, že kluci taky, takže jako určitě. Děkuju kluku. Díky moc. Taky, díky. Ahoj. Čau. Takže právě opouštíme Vráž a chtěl jsem se teda ještě Jardo zeptat na celkovou spolupráci s Ivanem Vokurkou ve studiu Cucumbers, jak to všechno na tebe působilo a jak se ti tady pracovalo s celým týmem muzikantů. Tak já myslím, že když to teďka máme hotový, tak už můžu jako říct, že s Ivanem se dělalo fajn, tak víme, že to je profík a vyhověl nám vždycky v tom, co jsme si na něj vymysleli, nejdřív na sebe, potom na něj, že jsme kolikrát dělali takové věci, že s odstupem se nám něco přestalo líbit, tak jsme chtěli opravu, změnu a byla s ním spolupráce a domluva, myslím, vždycky fajn. No a ještě teda poslední otázku pro fanoušky, ale jestli uvažuješ ještě o nějaký takovýhle podobný desce? O podobný desce, jako, že by tam byly cover verze a takovýhle věci myslíš, tak teď jako musím říct celkem jasně ne. To bylo myšlené v podstatě jako taková jednorázovka, samozřejmě nikdy, neříkej nikdy se říká, že jo, ale prostě neuvažuju, já si myslím, že nás bohatě zaměstnají naše další projekty, samozřejmě nechceme opustit Brouka, takže s nějakým odstupem od desky, kterou snad už taky brzo dokončíme, nás čeká něco dalšího, nápady snad mít budeme a myslím si, že nás čekají i další hudební projekty. Martinka nás čeká. Tak jo, super, děkuju moc za interview, za krásný rozhovor a děkuju. Mám se těšit na muziku. Čau. Ahoj. Just a moment.